V souvislosti s optimalizací železničního úseku Praha-Hostivař až Praha-Hlavní nádraží probíhá rekonstrukce železničního mostu nad ulicí Otakarova. Řidiči tu proto musí počítat s dopravním omezením. Až do konce května se budou muset lidé připravit na to, že je čeká omezení při automobilové dopravě v ulici Vršovická a Otakarova. Lidé budou moci využít objízdnou trasu po ulici Perucká. Omezení se dotkne také tramvajové dopravy. Ta bude v úseku mezi zastávkami Otakarova a Kohynor zcela zrušena. Dojde ke změnám tras tramvajových linek číslo 4, 6, 7, 23, 24 a také i noční linky číslo 95. Cestující městskou hromadnou dopravou mohou využít náhradních tramvajových linek nebo autobusové dopravy. Dopravní podnik zavedl speciální tramvajové linky číslo 37 a 90 a také jsme zavedli i náhradní autobusovou dopravu X7 a X95. Tato omezení potrvají až do konce května. Podrobné informace o změnách v jízdních řádech jsou k dispozici na internetových stránkách dopravního podniku. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.